Je tomu již 17 let, co dostala Nemocnice milosrdných bratří do správy areál na Červeném kopci. I přes krásné okolí budov byl stav objektu kvůli jeho stáří již nevyhovující. Pacienti se proto minulý týden přestěhovali do nového moderního prostředí v Nemocnici milosrdných bratří. My jsme měli několik variant toho přesunu, ale potom po intenzivní domluvě s personálem té části LDNky jsme se domluvili, že to uděláme jednorázově a volili jsme nakonec ten termín začátek ledna, takže konkrétní stěhování bylo v průběhu pondělka, úterka 8. a 9. ledna letošního roku. S rekonstrukcí prostor se začalo již v roce 2011. Vzhledem k tomu, že stavební práce prováděli dělníci za provozu nemocnice, musely být rozděleny do několika etap. Léčebna na Červeném kopci byla rozdělena do třech pavilonů. Jeden byl po 15 lůžkách a dva po 29 lůžkách. Jejich stejné rozdělení zůstalo zachováno i po přestěhování léčebny do Nemocnice milosrdných bratří sem na Polní. Na ta lůžka je velký tlak, co se týká žádosti, ano, o pobyt v léčebně pro dlouhodobě nemocné, takže my provozujeme celkem 243 lůžek léčebny pro dlouhodobě nemocné, 170 bylo tady v areálu na Polní, 73 na tom Červeném kopci. Analýza o stavu budov již bývalé léčebny, která se dělala před několika lety, potvrdila, že objekty se již nevyplatí opravovat a je potřeba situaci řešit jinak. Podle aktuálního návrhu zůstane v areálu zachována jedna budova, která je v nejlepším stavu. Místo ostatních nevyhovujících by se měly postavit nové. Na novou podobu Červeného kopce má vypsat na jaře kancelář architekta města architektonickou soutěž. Už teď je ale jasné, že nové budovy by měly opět sloužit zdravotnictví.